pátý díl Harryho Pottera patří k mým nejoblíbenějším a dost jsem se těšil na pitvání tohoto filmu. Byl jsem potěšen, že i tady se mi celkem dobře dařilo nacházet odkazy na knihu či jiné zajímavé detaily, které mohly vašemu oku uniknout. A jsem rád, že se opět můžeme podívat na více než 10 zajímavostí ze snímku Harry Potter a Fénixův řád. Dudleyho banda. Jako prase, co? Jo, skvělá ráda, Vazoune. Viděl, jak se tvářil. Hned v úvodní scéně filmu si můžeme všimnout jedné drobné zajímavosti, která vychází z knižní předlohy nejen tohoto dílu. Dudley totiž nebyl na rozdíl od Harryho ve škole neoblíbený a tak si našel partu chlapců, se kterými se mohl věnovat tomu, co je nejvíce bavilo. Šikanovat Harryho a další děti. Proto víme, že chlapci, kteří ho na dětském hřišti k rozhovoru s Harrym doprovázeli, nejsou bezejmení. Pierce, Dennis, Malcolm a Gordon byli podobně natvrdlí hromotluci a Dudley byl vůdcem jejich party. Jeden z nich, Pierce Polkis, byl v první knize dokonce společně s Dudleym v zoo, když zažil svůj nepříjemný zážitek se zmizelým sklem a hroznýšem královským. Slunce stále pekne. Dudlánku? A my ani nemáme ve studiu. Jsi to ty? Boxer Dudley. Dudlíčku. Jelikož čtvrtý díl vynechal Dursleyovi úplně, tak možná nevíte, že jejich synáček Dudley musel už v minulém roce držet dietu. To však rozhodně neuškodilo a Dudley nejen zhubnul, ale i zesílil. Především díky tomu, že se začal věnovat sportu. Pochopitelně si vybral takový, při kterém může do někoho bušit pěstmi. Box. A byl v něm úspěšný. Nedávno se stal v meziškolním přeboru jihovýchodní Anglie dorosteneckým šampionem v těžké váze. To ve filmu sice neuslyšíme, ale v domě číslo 4 na to najdeme odkaz. Při příchodu Harryho a Dudleyho můžeme zahlednout něco, co vypadá jako trofej, kterou by Dudley určitě při vítězství dostal. Ještě jasnější důkaz můžeme najít o pár vteřin později, kde můžeme za Harrym vidět pomůcku na boxerský trénink. Neboj, až budeme v hlavním štábu, vysvětlíme ti to. Pšt, tady ne, Nymfadoro. Elfias Dóže. Nikdy mi neříkejte Nymfadoro. Když Harryho přišli eskortovat členové řádu, mohli jste si kromě Moodyho, Tonksové a Kingsleyho povšimnout ještě dvou dalších osob. Jednou z nich byla Emmeline Vánsová, která zemřela o rok později. Druhá osoba je pro příběh ale známější a zajímavější. Šlo totiž o Elfiase Dóžete, starého přítele Albuse Brumbála, který později napsal jeho nekrolog a Harry se s ním později potká na svatbě Billa Weasleyho a Fleur Delacour. V knize byla eskorta ještě početnější, účastnili se ji ještě Sturgis Tobolka, Dedalus Kopal a Hestie Jonesová. Trolínos. Já tu kočku nenávidím. Ošklivá kočička. Drobnou zajímavost si můžeme povšimnout uvnitř hlavního štábu Fénixova řádu. Rodina Blacku byla pochopitelně bohatá a ve svém domě měla spoustu cenných a zajímavých věcí. Třeba stojan na deštníky vyrobený z trolí nohy, který se nacházel ve vstupní hale a Tonksová o něj často zakopávala. Jinotaj. Nepřeskočilo ti. Já je taky vidím. Po příjezdu do Bradavic se Harry poprvé potkává s dosti svéráznou dívkou Lenkou Láskorádovou. Ta si čte časopis, který drží vzhůru nohama. Právě zde si ale můžeme povšimnout detail odkazující na knihu. V ní se totiž s Lenkou setkávají už ve vlaku, kde se dozví, že její otec je šéfredaktorem tohoto zajímavého plátku. Ten totiž byl doslova nabitý konspiračními teoriemi o existenci různých tvorů, či o tom, že Sirius Black je ve skutečnosti zpěvákem skupiny Strašáci. Přímo ve filmu můžeme vidět jinou podobně pravdivou historku na obálce. Ta totiž odkazuje na to, že ministr Kouzel Popletal má v oblibě vraždit skřety a pokoušet se o převzetí Gringotovy banky. Třeba i pomocí toho, že nechá některé její zaměstnance zapékat do paštík. Brečící Padma a Parvati. 16 let už tady žiju a učím. Bradavice jsou můj domov. Když měla být profesorka Trelawneyová vyhozena, nejen ze svého místa profesorky, ale i hradu, většina studentů z toho měla rozporuplné pocity. Jelikož to způsobila Umbridgeová, málo kdo její krok schvaloval. Na druhou stranu jasnovědectví nebylo zrovna oblíbený předmět, styl výuky své rázné Sibily nebyl moc oblíbený a tak tato situace na nádvoří studenty daleko spíše zaujala, než rozesmutnila. Výjimkou jsou ve filmu Padma a Parvati Patilové. U nich si můžeme všimnout, že nad ztrátou své milované profesorky jako jediné roní slzy. V knižní předloze se odehrálo to samé, jen místo jedné z dvojčat byla smutnou pozorovatelkou Levandule Brownová. Pobertův plánek.
Když už konečně Brumbálova armáda našla místo, kde by mohla cvičit kouzla a zaklínadla, která jim Dolores Umbridgeová upírala, bylo nutné se mít velmi na pozoru a neprozradit se. K tomu však velmi pomáhala samotná komnata, která mimo jiné dokázala zařídit, aby studenty pustila ven na jiném místě, než na kterém vstoupili. Navíc měli jednu velkou zbraň, a to v podobě Harryho Pobertova plánku, pomocí kterého mohli pozorovat pohyb Filče, Umbridgeové nebo členů vyšetřovatelského sboru. Ve filmu nejspíše můžeme vidět, že tuto mapku Harry propůjčil jednomu členovi, aby sledoval, jestli je vzduch čistý. I když podle toho, co je v knize, by asi takový plánek jen tak Harry z ruky nedal. Obrázek Cedrika. I další zajímavost filmu najdeme v komnatě nejvyšší potřeby. Členové totiž měli něco jako nástěnku, na kterou umístili různé věci. Nacházeli se na ní třeba seznam členů, výstřižky z denního věžce, které mohly naznačovat návrat Lorda Voldemorta, či články o Albusi Brumbálovi. Mezi nimi ale můžeme vidět i fotografii Cedrika Diggoryho, právě jako připomínku vraždy, která odstartovala celou řadu událostí, které přímo či nepřímo vedly ke vzniku Brumbálovy armády. Máme potvrzeno, že včera v podvečer uprchlo 10 vězňů z oddělení s maximální ostrahou. Mudlovský ministerský předseda byl o nebezpečí informován. Upír v novinách. Prostřihů na novinové titulky si v tomto díle užijeme mnoho. Proto jsem se i na ně zkusil zaměřit a nakonec jsem byl úspěšný. Samozřejmě i jiné nadpisy článků byly zajímavé, tenhle mě ale uchvátil. Volně přeložen totiž říká, že jeden upír byl přijat na oddělení v nemocnici svatého Munga kvůli tomu, že snědl příliš mnoho česnekového chleba. Zloža. Tohle je za mě spíše nepotvrzená teorie, nicméně některé zdroje uvádějí, že při souboji pána zla s Brumbálem jsme mohli na ministerstvu vidět jedno z nejmocnějších temných zaklínadel. Voldemort totiž ze své hůlky vypustí ohnivého hada, který silně připomíná zložár, který uvidíme o dva díly později. Tedy kouzlo, které dokáže ničit Vitály a nakonec se stane osudným jednomu z nich, diadému Rowany z Havraspáru. Je to vše požírající oheň, který je těžko ovladatelný i pro sesílatele kouzla. Brumbál byl ale natolik mocný, že ji v této scéně dokázal odrazit. Jestli skutečně šlo o zložár, nemůžeme říct úplně přesně, ale dalo by se říci, že je to dost pravděpodobné. Testrál. Přemýšlel jsem o něčem, co mi říkal Brumbál. Neviditelní kostnatní okřídlení. Tento popis vám určitě jasně říká, že mluvím o testrálech, které může vidět jen ten, kdo někdy viděl a prožil smrt. Proto byl Harry dlouhý čas nesvůj, že tato stvoření na rozdíl od ostatních vidí. V knize pochopí, co jsou zač, jakmile je mu a celé třídě představí Hagrid. Ve filmu to zastupuje velmi hezká scéna s Lenkou Láskorádovou v lese. Tady ale mluvíme o jedné z posledních scén filmu, kdy se všichni pomaličku přibližují k spěšnému vlaku z Bradavic. Při této scéně si můžeme povšimnout, že testrály sice málo kdo vidí, fyzicky ale jsou zapřaženi v kočárech a to může pocítit i jedna ze sester Patilových, když do něj narazí a diví se, co jí zabránilo v pohybu. Poprvé nemáme žádnou zajímavost titulku, a tak jsem se rozhodl vybrat alespoň drobnou náhradu. Je nutno ale říct, že přímo tenhle detail ve filmu neuvidíme, nebo jsem alespoň nenašel moment, kdyby byl viditelný. Byl odhalen až poté, co byly kostýmy postav umístěny do různých studií a muzeí. Že si růžovou barvu budu někdy spojovat se zlem, bych si asi nemyslel, kdybych nečetl a nesledoval Harryho Pottera. Právě tato barva je totiž typická pro nejpříšernější postavu tohoto dílu, Dolores Umbridgeovou. Ale že se za záplavou dívčí barvičky skrývá zlo, můžeme pozorovat i z toho, jak vypadají knoflíky či spony na jejím hábitu. Mají totiž podobu zlatých lebek, které k její povaze rozhodně sedí daleko lépe než kočičky. Já doufám, že se vám dnešní video, které opět se zaměřilo na filmové detaily z Harryho Pottera, líbilo a pokud ano, budu velmi rád, když tomuto videu dáte like a případně odběr celému projektu Cage Dragon, ať už sledujete tento kanál na YouTube nebo streamu. Máte nějaký jiný zajímavý detail, který já jsem v tomto videu nezmínil? Nebo snad s některým nesouhlasíte a myslíte si, že sem nepatří? Určitě mi to můžete dát vědět dolů do komentářů a budu velice rád, pokud se znovu setkáme u dalšího dílu filmových detailů nebo jakéhokoliv videa na tomto kanále.